Je tu pan Odvárka? Je aspoň to, že drží. No. Tak se podíváme na dnešní zprávy. Tohle se mně zdá výborný, to poslal Martin Mikeš, ten šel k doktorovi, prosím vás. A doktor měl na dveřích tohle, já jsem si to tady vypsal, tady to vidíte. Dnes 21.4. jedu do Prahy na koncert skvělé metalové skupiny Kamelot. Vrátím se mezi 2. a 3. ráno, chci se vyspat, takže zítřejší ordinace, to je v pátek 22.4. začne až v 9 hodin. Sestra bude přítomna pro řešení jednoduchých administrativních problémů. Děkuji za pochopení, ale dokud to jde, odmítám nazout bačkory, sednout k televizi, ke stupidním seriálům a otevřít si lahváče. Zatím mám rád kvalitní hudbu a hezký holky a přeju si, ať mi to vydrží co nejdéle. Doktor Postler. Gratulujeme. Tak to byl pan doktor Postler. Tohle je taky dobrý. Tady je napsáno, zde hlídá moje sousedka, kamerový systém je hovno proti jejím sledovacím schopnostem. Tak další. Těhotenství gorily jsme nemohli odhalit, je to souhra náhod, říká ředitel Pražské zoo. Ona jim najednou porodila a oni to ani nečekali, to mě zaujalo. Že to můžou takhle tajit. Další. Koler, že by umělci měli jen držet hubu a zpívat, to už tady bylo. To tady opravdu bylo a toho bych se tady nerad znovu dožil, ale nějak jakoby to k tomu směřuje. Další. Tohle taky dobrá značka. To poslala Ludmila Kadlecová. Řidiči, jeď pomalý, chodí tu děcka a i ožralí. To se i rýmuje. Tak to by bylo pro dnešek všechno.